O unikátních nálezech v bezprostřední blízkosti ostravské části Hošťálkovice jsme vás již v minulosti informovali. V květnu se ve stejné obci uskutečnilo setkání odborníků tohoto oboru s veřejností. V Hošťálkovicích jsme prezentovali zcela unikátní nález, který byl nalezen u nás na Hladovém vrchu. Podařil se nám nalézt, konečně jsme velmi šťastní, unikátní nález. Je to rtina, nebo jsou tu rtiny dvou zvířat na takovém plochém valonku místního kamene, místní droby. Konkrétně si myslíme, že se jedná o rtinu nejdřív koně a přesto byla vyryta silueta mamuta. Přítomní občané získali spoustu erudovaných informací. Navíc si mohli originální artefakt dokonce prohlédnout opět s výkladem. Tento nález nám prezentovali zástupci pod vedením paní docentky Nerudové z Brněnského zemského muzea, kteří taky tento archeologický průzkum u nás v Hošťálkovicích již od roku 2019 prováděli. A já smekám před jejich obrovskou trpělivostí, kterou měli při tom archeologickém výzkumu, neboť část toho Hladového vrchu, na kterém byl tento unikátní nález dokumentován, byl právě někdy v 50. 60. letech jako kamenolom odebrán a oni přesto věřili, že tady může být nějaký potenciál k nějakým nálezům a opravdu ty jejich předpoklady se vyplnily. A jim za to děkuju, za tu trpělivost a vůbec za tu spolupráci, protože to bylo opravdu úžasné. Vrytá kresba znázorňuje výjevy, které ve své době naši předci viděli a dokázali znázornit. Samotným nálezem cesta originálního připomenutí dávných dob nekončí. Co s tím bude dál? Tak předmět analyzujeme, ještě potřebujeme doladit nějaké detaily. Samozřejmě nás čeká řádná publikace toho nálezu v zahraničním časopise, aby se to dostalo do povědomí širší veřejnosti. Pak počítáme s tím, že budeme publikovat ten nález i tady pro naši domácí obec, pro jaksi místní, aby si přečetli něco zajímavého o tom, takže chystáme publikaci o Hošťálkovicích a o tomto nálezu. Tato rytina spolu s dalšími nalezenými skvosty je umístěna v Zemském muzeu v Brně. Ovšem pracuje se na tom, aby si jej užili i občané v místě nálezu a okolí. My z toho máme samozřejmě obrovskou radost. Musím říct, že tedy manželský tým, docenti Zdeňka a Petr Nerudovi jsou velmi výkonní a těch nálezů mají na svém kontě hodně, ale tento je opravdu unikátní a archeolog samozřejmě musí být velký odborník, ale potřebuje ještě malinko toho štěstí a to oni měli a mají a samozřejmě tento artefakt bude součástí sbírek Moravského zemského muzea, ale na druhou stranu chceme, aby lidem tady v místě byl představen, takže budeme hledat možnosti, způsob, jak přivést ho sem, aby si ho všichni mohli prohlédnout. Počítáme s tím, že by byl vystaven ten předmět i v Moravském zemském muzeu a připravujeme se, že bychom vyrobili nějakou hodně kvalitní repliku, aby si ten předmět i třeba mohl vzít laik do ruky a prohlédnout si je ze všech stran v detailu. Z Hošťálkovic Radana Doležilová.